otevřel cestu člověku, aby člověk mohl najít cestu k Bohu. A tak za to děkujeme, slavíme toto Boží vtělení, tuto Boží cestu k nám Ježíše Krista. Litujme všeho, co nám brání v tom, abychom po této cestě stále kráčeli. Litujme své hříšnosti a volejme, smiluj se nad námi, Pane. Kéž nám, Pane, své milosrdenství. A dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného. Amen. Thank you.
čtení z listu svatého apoštola Pavla Efezanům. Buď pochválen Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, on nás zahrnul z nebe rozmanitými duchovními dary, protože jsme spojeni s Kristem. Vždyť v něm si nás vyvolil ještě před stvořením světa, abychom byli před ním svatí a neposkvrnění v lásce, ze svého svobodného rozhodnutí nás předurčil, abychom byli přijati za jeho děti skrze Ježíše Krista. To proto, aby se vzdávala chvála jeho vznešené dobrotivosti, neboť skrze ní nás obdařil milostí ve svém milovaném synu. Slyšel jsem, jak věříte v Pána Ježíše a jakou lásku projevujete všem křesťanům, a proto nepřestávám za vás děkovat, když na vás vzpomínám ve svých modlitbách, aby vám Bůh našeho Pána Ježíše Krista, Otec slávy, udělil dál moudře věci chápat a jejich smysl odhalovat, takže budete moci mít o něm správné poznání. On ať osvítí vaše srdce, abyste pochopili, jaká je naděje těch, které povolal, jaké poklady slávy skrývá křesťanům jeho dědictví. Slyšeli jsme slovo Boží. Díky. Přijde po mně, má větší důstojnost, neboť byl dříve než já.
Všichni jsme dostali z jeho plnosti, a to milost za milost. Vždyť zákon byl dán skrze Mojžíše. Milost a pravda přišly skrze Ježíše Krista. Boha nikdo nikdy neviděl. Jednorozený Bůh, který spočívá v náručí Otcově, ten o něm podal zprávu. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála Tobě, Kriste. Budí maminka svého synáčka, říká, vstávaj, už je čas na mamiště, chvilku. Znáte, že potom se to ještě dvakrát zopakuje. Nakonec říká maminka, no ale Petře, jsi kněz a je neděle. Víte, že den, to je čas, kdy je světla v dostatku, v plnosti. Ale ráno, nebo to svítání, to je takový příchod světla. Jak jsme to slyšeli v dnešním evangeliu, světlo přicházelo na svět, když skutečně jsou tu kroky. A postupně teprve se to světlo rozlévalo. Když jsme dnes slyšeli Boží slovo o moudrosti, tak jste si možná všimli, že na počátku to byl stan Božího přebývání. Moudrost si vybudovala stan. Víte, že stan je něco velmi mobilního, velmi provizorního, že stačí, aby se něco změnilo a ten stan se jednoduše rozloží a jde se dál. My, bratři a sestry, nejsme vlastníky Boží moudrosti. Ta Hagia Sophia, ta Boží moudrost, je nám nabídnutá, je nám dána k dispozici, ale ne tak, že by nám patřila, že bychom ji měli garantovanou a jistou. Jako ten stan se postaví a jestliže člověk si věnuje pozornost této události, jestli zachytí tu Boží přítomnost, může s ní spolupracovat. A tak se to stalo s Božím lidem. Ten putoval a spolupracoval s Bohem. A nakonec jste slyšeli, že tato Boží moudrost si vybudovala, se usadila v městě. V Jeruzalémě vykonávala svou moc. V lidu plném slávě zapustila kořen. Pánu je dědictví. To znamená, že ten, kdo spolupracuje s Boží moudrostí, tak se skutečně stává chrámem Boží přítomnosti. Proto je mnoho pokřtěných, ale málo křesťanů. Protože je málo těch, kteří spolupracují s Bohem. A když Benedikt 16. kdysi při svém zvolení si dal hezky kooperátor veritatis, spolupracovník pravdy. A víte, že když čtete knihy, které napsal, tak tam je přímo cítit na každé stránce, že je Boží nástroje, že spolupracuje s Bohem, že kooperuje, že si nejde svou cestou, že ve velké pokoře stojí před Božím tajemstvím. A tak není divu, že skutečně se stal takovým nástrojem, který Bůh mohl a stále používá. To jeho rozhodnutí okamžiku, kdy cítil, že by nemohl být úplně k dispozici Bohu, že by nemohl konat ty apoštolské cesty po celém světě, že na to už fyzicky, jak si mu tělo neumožňuje si tu
tuto službu vykonal, tak ve své pokoře řekl, ano, můj čas se nabil. To je vlastně sestry ta moudrost. Samozřejmě, každý papež to může vidět jinak, že někdo vidí tu moudrost také v tom, že vykonává tu službu až do skonání. A je prohlášen za svaté, že Jan Pavel II. Neodešel ve chvíli, kdy byl už takový vyčerpaný nemocí. A proč? Protože chtěl lidem také i tímhletím sloužit. Chtěl říct, nedegradujte člověka, protože není úplně v té normě, kterou jste si stanovili. Ale ta Boží moudrost mě přebývá. A ten symbol člověka složeného obrazu stále září. A tak každý máme, bratři a sestry, možnost spolupracovat s Boží moudrostí a každý možná i jinak. A přesto to bude autentické, přesto to bude věrohodné, přesto je to jako cesta, o které může kdokoliv se vydat. Boží moudrost hledá ty, kteří jí věnují svůj sůl, kteří jí věnují svůj čas. A tak, bratři a sestry, věnujte čas tomu, co je Boží. Víte, že nás svět stále utolkuje nabídkou těch svých projektů, programů, toho všeho, co je v něm jako lákavé, co nás může nesmírně i zaujmout, natchnout. A je dobře, když člověk má nějaké svoje takovéto poznání, ve kterém se realizuje. Ale nikdy by neměl chybět člověku to poznání Boha. To je poznání Boží moudrosti. Poslední slova dnešního evangelie říkají zákon byl dán skrze Mojžíše, milost a pravda přišla skrze Ježíše Krista. Všechno má svou gradaci. Ve všem je možný růst. Je možné růst i v duchovním životě. A je v něm možné totálně stagnovat. Je mnoho pokřtěných, ale málo křesťanů. Málo těch, kteří ve své dospělosti spolupracují s pravdou. A pravda, to je vtělená Boží přítomnost. To je vtělená Boží moudrost. Ježíš Kristus náš Pán. Yeah.
našemu řeči. S tou věrou ve všemocné Boží slovo volejme. Důstojné, spravedlivé, dobré a spasitelné,
svatý Otče všemohoucí věčnýho Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť dnes slavíme veliké tajemství, kdy se s nám zjevil neviditelné Bože, skrze své věčné slovo, které se stalo člověkem. Poslal ho mezi nás, aby vystavil, co bylo zbořeno, aby přivedl zproudělé k tobě, aby v něm všechno našlo plnost a jednotu. A proto tě chválíme a oslavujeme a se všemi nebeskými zástupy radostně voláme. Synem
Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Pomodleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus.
tě prosíme, Bože, ať se v nás projeví účinek této svátosti. Očist nás od hříchu, ať můžeme očekávat splnění svých tužeb skrze Krista, našeho Pána. Podělím se za tábe na Hrdicí. Ve středu je slavnost zjevení Páně tří králů doporučený svátek. Vše svaté jsou v 8.30 a v 18 hodin zde v Jemnici a v Budkově v 17 hodin. Ve čtvrtek jsme u svatého Víta v 17 hodin. Vše svatá jako obvykle v pátek i v sobotu. V sobotu v 10 hodin běžmovanci na faře pokračují příprava. Příští neděle svátek čtu Páně, končí Vánoční. Během celého týdne, zvláště pak v sobotu, budou děti s doprovodem procházet Jemnicí a zpívat koledy, zvláště tu tří královou. Takže prosíme vás o podporu tady tohoto díla, jak tím, že uvolníte děti k této službě, taky, že se sami zapojíte. Papež František nazval tuto tří královou sbírkou misí dětí, že děti konají tuto misi, že přichází tam, kde normálně nepřijde nikdo, kromě pošťáka třeba, dělají radost lidem. A také přispívají potom potřebný z toho, co vysískají. Právě pro mě potom bude filmové představení Popelka jako poděkování a dárek připraveno v kině Pasáž Třebíči 16. ledna a přihlaste se úplně magistrátu Vrábové do 8. ledna, aby se vidělo, kolik míst na to musí třeba rezervovat. Kooperátor Veritáty, spolupracovník pravdy, to je partner bratři a sestry Boží moudrost, vtělená do života. A tak vám přeji, abyste byli Boží přátelé, abyste byli Boží spolupracovníci. Pán s vámi, všechny vás, všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Amen.